Největší světový finanční skandál. Aféra daňových rájů. Kdo ze slavných je využívá? Statečná bojovnice Iva Janžurová poprvé po operaci promluvila. Kruté přiznání hvězd, anorexie je dohnala na pokraj smrti. Krásný večer. Je tu Prásk a s ním se podíváme na ty nejžhavější kauzy. A jednou takovou začínáme. Největší finanční skandál všech dob. Ten teď pořádně zacloumal celým světem. Prásk se proto zaměřil na české slavné osobnosti, které daňových rájů využívají. Pěkně rušno je teď kolem hokejového trenéra Vladimíra Růžičky. Zatímco s ním mnoho lidí soucítilo, když mu zemřela manželka, teď se ukazuje, že se svou novou přítelkyní se potkával už před manželčinou smrtí. Jsou slavné a krásné, ale jsou také neustále pod drobnohledem fotografů, fanoušků, ale i návrhářů. Touha po dokonalém těle se slavným hvězdám vymkla kontrole a za svůj sen zaplatili velkou daň. Mnohé z nich propadly anorexii, nemoci, která je často dohnala až na pokraj života. Reportér Daniel Brabec tyto kruté příběhy sledoval. Sem tam nějakou tu skleničku nebo přípitek si dá snad každý. Ale pro mnohé se právě alkohol stal osudovou zkázou. I mezi českými hvězdami se najde spousta těch, kteří alkoholovým dýchánkům zcela propadli a mnohdy tak přišli o své blízké, zdraví či práci. Máme teď pro vás 5 největších alkoholiků českého showbiznesu. Podívejte se na ně. Natáčení má v sobě vždy kus magie, kamery, světla, ale ve finále obdivujeme vlastně jen hlavního hrdinu na plátně. My jsme se vydali na natáčení videoklipu k novému filmu Jak se zbavit nevěsty s Darou Rollins, která s Marcelou Škábovou všechny profese procházela. Prásk jede na plné obrátky a my ještě zdaleka nekončíme. Zůstaňte s námi, protože pro vás máme ještě další exkluzivní reportáž.